Tak. Dobrý den, já jsem Poronek, které jsem tady po druhé a tentokrát se snad nebudu opakovat. Já přicházím vlastně s objektem, o kterém nechci mluvit jenom jako o objektu, i jako obsahu neboli obraze. Jednou jsem zabloudil prostě do vesnice u Tachova Kořen. Byla tam jenom projetá jedna silnice a je to konečná. Nevím, důvěřuji intuici, tak jsem to obrátil a jel jsem zpátky. Máme občanské sdružení Mama Papa. Není to babysitting company, je to organizace, která vznikla jako provokace. V ní se skrývá Moving Academy for Performing Art, čili jakási tendence odkrývat a být u toho zdroje, i v tom prenatálu, třeba k industriálnímu dědictví. Tohle byla první akce v roce, a teď mi promiňte, 98. Industriální projekt pro čističku odpadních vod tady nedaleko, jako jeden z těch prvních katarzních projektů, který měl filtrovat tendenci jít divadlem nebo jakousi společenskou kulturní akcí do jiného než institucionálního objektu, divadla anebo galerie. Kořen. Sám jsem kořen. Sám jsem se oddělil od země a teď cítím, je mi zlé. Nezůstává mě stát, mluvím, křičím, chlad. To byly vlastně první tendence té krajiny, která vlastně tenkrát zažívala takovou progresi vůbec vztahu k industriálnímu dědictví, k objektům, které tenkrát žel byly prázdné. Bylo to třeba i Kladno, které jsme proměnili v Záporno, anebo polemiku Kladna v Záporno. Nebyla tam porno, bylo tam jenom pouze Záporno. Nicméně jsme chtěli, aby se probudili nejenom umělci, nejenom obec, ale dá se říct politici, aby trošičku jako nám pomohli v tom hledání místa pro akt, který, dá se říct, jsme hledali jako společenský zážitek nebo umělecký zážitek, ale více komunitní zážitek. Tady zrovna máme takovou progresivní debatu o mappingu. Dneska tady zaznělo, co to ten mapping je, co to vlastně obsahuje. Nejsou to jenom místa, nejsou to jenom objekty, jsou to vlastně lidi kolem těch objektů, které ty individuality vlastně tvořejí tu sochu. To je socha. Stejně jako stála socha Stalina pro nějakou progresi, my jsme si říkali, asi by bylo dobré vlastně polemizovat, stále hledat otazník nad smyslem vlastně konání člověka s nějakou pamětí, s nějakou historickou jako citlivostí. Intuice nás zaváděla na různá místa, třeba tady je to Banská Bystrica, opuštěný kostel a naše intervence vlastně labirintu pro veřejnost vůbec, aby si všimla ty nesnáze toho kostela. No a jsme zpátky u kořené. Takže kořen slov, kořen významu, kořen rodiny. Moje rodina, proto je to intimní zpověď. V mnoha případech se jedná o to, že já jsem v tom kořenu, který jsem našel v Českém ráji, jsem našel vlastně kořeny, větve nebo ramena toho kořenu. Moje babička z Užhorodu potkala dědečka tady
prababička, teda potkala pradědečka tady na Istrii. To je velká, velká země, to je Rakousko-Uhersko. Tady se dá říct, je Česká republika, tady maminka Češka, Moravačka, blízko Kroměříže, jinak Holešov, tady prostě. No a tak jsem začal vyprávět svou příběhovost, stejně jako tady ten úžasný divadelník, který stojí na Praterstrasse a já jsem mu jenom vložil zrcátko do ruky, aby házel reflexy, aby jsme si v reflexi povídali o tom, co to vlastně v sobě nosíme. Vlastně nosíme, říkáme svým naše rodové kořeny, pak říkáme nám, kmen lidí, pak si platíme platidlem, korunou a dáváme korunu králi. Tohle zrovna je, to je starosta Prahy 10. A já jsem se snažil propojit, aby si zažil to, co si zažili na Staré planině, vztahy, komunity uprostřed vlastně toho zmatku informací, aby jsme si zažili vztahy nejen rodové, ale komunitní.